Zdravíčko hráči, tady Mit a vítám vás u druhé epizody Poldy dvojky. Jsem velmi rád, že vás první díl zaujal a rozhodli jste se mnou pokračovat. To znamená, že se z nás teďka oficiálně stávají parťáci, takže potřebuju, abyste se snažili. Dejte like. Posledně jsme se shodli několika náhod a možná i nějakých kouzel. Dostali k tomu nejdůležitějšímu případu, co mají zrovna na policejním oddělení. Někdo zapálil hotel, kde zrovna probíhala soutěž, a teď se držte, o nejkrásnější naklonovanou ženu. A favoritka soutěže, 21letá Claudie, byla unesena. My se právě nacházíme na místě činu a musíme to tady pořádně prozkoumat a zjistit co nejvíce informací, abychom případ rozlouskli. Spálený hotel na ulici Spálená. A tenhle vysavač tak... vysavač. Hasič taky vypadá docela spáleně. Ok, teďka jsem chtěl hodit joke a teďka to vypadá, že jsem spálený já. Dobrý, odsunout trám. Oh, důkaz, řetízek. Nic nám k tomu neřekneš, co to je? Řetízek s emblémem, dobře. Hele, předtím než si s ním promluvíme, s tím hasičem, vysavačem, tak mu sebereme kýbl. Jo? Přece jim ho jen tak nevemu. Třeba ještě budou potřebovat. A nebudou, lidi znehoří. Když si s ním promluvíme, jak se s ním vytvoříme vztah a potom ho nebudeme chtít okrást. Že tu je ale hejt, co, pane hasič? Tak jak se to přihodilo? Vy to prošetřujete? To jste nějaký novej, co? Nebo že byste si tu uniformu koupil někde u Vietnamců za pětí kríže? Ale... Prosím vás, prokažte si něčím. Takhle na policajta to si umí hrát každej. Ty jsi ale velice nedůvěřivý vysavač, pane. No nic, prokážem se velice účinnou zbraní, ne? Dobře. Ale my nemáme, kámo, odznak. Máme jenom otvírák. A buř... Já totiž myslel, že mu bude stačit normálně, jako že uvidí tady to policejní auto stát třeba. Což si většinou u Vietnamců za pětí kríže nekoupíte. Sebrat nůžky. Pěkný velký nůžky. Co je to tady na zemi? Kapesníček. Kapesníček? A jak voní? Asi bude nějaký slečny. No, můj to určitě není, kámo, ten. By ses tam instantně zblul na místě, by si našel můj kapesník. Dědek. Tak co, dědo? Neviděl jste něco podezřelýho? Mluvím s váma. Haló, pane. Dědek je asi hluchej. Vypadá, že docela, nebo nás full trolí. Dobře, hele, budeme pokračovat asi dál. Ups. Není to ten týpek, co stál předtím, před policejní stanicí? Nerad vyrušuju, ale neviděli jsme se někde. Jo, je to on. Hele, ruce pryč. Já jsem na ženský, jasný. Na ženský, jasný. Už vím. Ten mládenec, ten drzej spratek u naší stanice. Jo, strejda policajt, už si vzpomínám. Tak, občane, je ti jasný, co to tady provádíš? To. Trestnej čin tady provádíš, tak. A já ti budu muset střihnout pokutu. No to jenom. No právě, ale kde? Na veřejném prostranství. To bude za 50. A na kolik by přišlo? Hele, nech si ty forky, nebo brzo vyfásneš to pruhovaný pyžamo, jak jsem ti to sliboval. Hele, a jste vy vůbec policajt? Co takhle nějaký odznak? Vybavnout na někoho, že chceš pade jen tak bez odznaku? To je pěkný živobytí, co? Ale já vám nebudu dělat problémy. Náhodou jsem jeden odznak našel. Možná, že by se vám mohl šiknout. To by mě ale zajímalo, kolik by koštovalo takový nálezný. Ten je dobrý, Joši, ten je dobrý. Dej ho sem a upaluj. Ale no tak strejno, takhle se obchody nedělaj. No ale dobrá, pro tentokrát ho máte mít. Tenhle týpek měl random náš policejní odznak. No předpokládám, že je náš, protože pankrát si žádný neodnesl z kanceláře. Tím pádem můžeme pokecat s tím hasičem teda, ale ještě... Se pokusíme jít sem, když to tady to nevypadá jakoby úplně dobře. Pozor, zlý obluda. Nestupovat za přerušovanou čáru. Mladíku, nechceš tam mít místo nás? No nic, jdem to zkusit aspoň. Oh, ups. Hodnej. Přes tuhle potvoru živej neprojdu. Obludu, ne potvoru. Na to bude muset přijít za chvilu, ale teďka jdeme ukázat odznak. Tady mám policejní odznak. A vůbec, kdo si tady hraje na policajta? Tak jak se to teda semlelo? No, někdo to tu všechno polil benzínem, když slavnost vevnitř vrcholila.
pak už stačilo jenom škrtnout cirku a výsledek vidíte. Takovýhle fajrák jsem tu ještě nikdy neviděl. A navíc při takový slavnosti, no, z toho bude pěkný malér. Cítím, že něco visí ve vzduchu. Nevšim jste si něčeho podezřelého? Já ne, ale nějaký chlapík od vidle prej viděl dvě postavy, jak odtud mažou pryč. Krátce poté, co to celý blaflo. To bude asi ten, co to celý natočil. Už to dávali i v televizi. To už běželo v bedně? Teda ty dnešní paparazzi. Pan hasič se nám pěkně rozvykládal po tom, co jsme mu předali odznak, co? Zkusíme se ho zeptat ještě na řetízek. Nevíte, odkud by mohl pocházet tenhle řetízek? Bohužel, ten znak jsem nikdy neviděl. Pořádku, a co ten čokl? Nějaký info? Viděl jste toho čokla? Bestie jedna. Normálně mě lafnul. Kubišovou na něj. Ta ho prodá na sekanou. Neměl byste náhodou lékárničku? Trochu si to ošetřím. Takovou malou lékárnu sebou mám, ale nevím, jestli mám k něčemu bude. Klidně si můžete nechat. Ukažte. Nice, lékárnička. Díky. Zatím děkuju. Jinak Kubišová je hoši ta ženská, co byla v pořadu Chcete mě. Já nevím, jestli to vůbec ještě je. Bylo vždycky na jedničce nebo na dvojce, kde tam ukazovali pejsky z útulku. Otevřít lékárnu. A heleme se, co tu všechno je. No, projímadlo, stetoskop, náplast a pinzeta. Jsme strašně dobře vybaveni. Ale to projímadlo vypadá zajímavě. O, můžeme napustit bůst projímadlem. Napustil jsem bůstík projímadlem. Vypadá trošku jak Pickle Rick teďka. Celá radioaktivní. I'm Pickle Rick! Budeme tak zlí? Dáme to tomu Pesanovi. Co ho zbavíme? Tu máš bůstík. Ups. Cože? Kdy se po projímadle spí? Já jsem očekával, že se stane něco jinýho. No nic, tak jdeme. Menší pauza, přátelé, nebo spíš teda varování. Pokud někomu z vás vadí zprostiárny, pokud někomu z vás vadí, že další scéna nebude family friendly, tak si celý tenhle barák přeskočte. Jsou tam totiž nějaké zprostěrny na zdi, ale já je nechci cenzurovat, protože to k té hře prostě patří a kdybych to udělal, tak absolutně pokazím celý dojem z toho doupěte úchyla, kam teďka jdeme. Takže když tak se přeskočte a my ostatní jdeme na to. Fuj, teda tady je ale čurbes. Sakra, tady taky hoří. To je prokletá ulice. Ani bych se nedivil, kdyby tu někde bydlel pták ohnivák. Mizernej průvan, schodí si lampu a já abych gasil. A vůbec, je tu někdo? Haló, hoří vám barák! Ten maník musí být podivín, když ještě svítí petrolejkou. K sakru, čím to teďka uhasím? Že bychom zavolali ty hasiče, nebo... se můžem podívat tady za závěs, mám z toho trošku děs. Tohle nechám na potom, teď musím hasit. Tak jo. Tak aby se nám hodil ten kýbl docela, co? Zvenku. Stará skříň. Hezká almara staršího data, zřejmě muzejní kousek. Pustit vodu. To je humus. Ježíš Maria, ona mu ani voda neteče. Elektriku nemá, voda neteče, že ten ptáček zapomíná platit účty. Ale upřímně se tady ničemu nedivím v tomhle bytě, že týpek neplatí účty. A doslova toaleťák na zemi, v kuchyni. V lednici by něco mohlo být, ale. Třeba tu najdu bursty na opejkání. No, nebo nějakou tekutinu, co? Vodka? Bože. Ok, vodkou asi haset nemůžem. Ale mohli bychom ji vylít do dřezu třeba? Potřebujeme vodu! Jestli to rychle neuhasím, bude ze mě strážmistr na černo. Čuple. Já vím, krásce nemá, ale taková lahvička adrenalínu a čistící pasta se vždycky hodí. Lahvička adrenalínu, hej, tohohle týpka bychom měli preventivně zavřít. Na to jsme ho ještě nepotkali. Sebrat židli, jo, toho praštíme po hlavě. Tady je fakt možnost s tou vodkou uhasit oheň. To nedopadne dobře. To jsem tomu ale dal. Radši si ji nechám na potom. Bude asi rozumnější, viď, pan Kráci. Otevřít skříň. Je zamčená. To se dalo čekat. Ještě jsou tu rýhy na podlaze.
Kde se tu vzaly ty rejhy? Zdá se, že se tu hejbalo s tou skříní. Výborně. Odhalíme nějakou záhadičku, co se skrývá za skříní. Potvora těžká, s tím nehnu. Dobře, asi bychom měli fakt uhasit ten oheň jako první, no. Sakra, zabouchly se mi dveře, jsem v pasti. Ale no tak. Takže musíme fakt... tady ještě pivo v lednici. A heleme se. Ono je tady ještě něco. No, to je cajk. Mostecký uhlopraven. Ten mi nikdy nechutnal. Ten název zní příšerně, ano. Okej, mostecký uhlopraven to určitě uhasí. Žízeň neuhasí, oheň mu však podlehne. Yes, pivo v sobě nemá tolik alkoholu, takže uhasí oheň. Nehasí to. Kámo! No tak, když máš otvírák, tak jo. Otevřel jsem ten mostecký patok. Patok. Čup, honem uhas to. Žízeň neuhasí, oheň mu však podlehne. Se můžem někam pohnout. Jo. Kariéru hasiče mám za sebou a teď zas zpátky k pátrání. No jo, ale po čem? V tomhle bytě, Pankráci, najdeme rozhodně spoustu podezřelých věcí, tím jsem se jistý. Tak. Sodoma, WC, komora. To je hnus. Prohledat splachovací nádrž. To se mi vůbec nechce. Tak jo. Tak tam já nedošáhnu. Kámo, dobře, v pořádku, hele, předtím jsme sebrali stoličku, takže to zvládneme. Prohledat splachovací nádrž? Já se umím poradit. No jo, to víš, že umíš. Podíváme se, jestli pak se nám tam něco neschovává. No, tam něco určitě bude, čověče. Našel jsem klíček. Okej. Klíček by mohl patřit k té skříni, že jo? Ale nevím, jestli nám to pomůže, protože někdo ji odsouval. Ups. Ale to prase, co tu bydlí, přece nemůže mít ženskou, že by to byla... Co tady děláte, člověče? Jo, tak takhle jsem si ho nějak představoval. Vyšetřuju zločin. Kde jste byl včera večer? Tak to ne. Teda já celý noci šmíruju sousedy a vy si sem klidně hurá, vzbudíte mě a ještě na mě otazníky. Ven! Nope, úchyle. Nikam nejdu. Jdeme prozkoumat, co je pod tou skříní. Tady něco vyčuhuje. No tak to vem, že by pinzetou. No, okej. Z hadru se vysypala hromada fotek. Ajaj. Je na nich nějaký chlápek v dámských šatech. Kdo to asi bude? Já to tušil, je to úchyl. Promluvit s úchylem. Ale epizoda rozhodně zpeněžená nebude, tím jsem si jistý. V každém případě, přátelé, pokud je tohle na vás trošičku silná káva, tak takhle divoký už to nebude. Do žádného úchylovýho doupěte už se nedostanem. Můžu ještě? Říkal jsem ven. No nic, ukáže mu ty fotky a toho rozvykláda. Koukám, máte docela hezkou postavu. Ale bažinku, do růžový klece, kde pro boha k mým fotečkám přišel? Dávaj je zpátky rychle, dávaj je zpátky honem. Prej jste natočil včerejší požár. Potřebuju tu kazetu k vyšetřování. Vaše fotečky jsou roztomilé, ale já tohle to jako umění moc nemusím, víte? Tak co kdyby jsme si to vyměnili? Fotečky za kazetu. Ale to já už jsem prodal filmařu. Dám vám fotku. Fotečky mám já. Ale ne, blázinku. Fotku těch pánů, co tady včera dělali ohnivý peklo. Pachatelů? No, těch. Výborně, fotky pachatelů máme. Pojďme se s tadyma co nejrychleji zdekovat. Tohle místo měli ti žáři podpálit doši. Nehotýlek růžová budoucnost. Tak jo, říkám si, když máme fotky, tak asi jedeme zpátky na policejní stanici. Bo vyšetřování úspěšný, že jo? Šéfe, chtěl jsem vás požádat. Víte, kafe jako automat, teda drobný, malý i větší a výplaty už teda ještě... No, asi už půjdu, naschle. No, sice jsem ti nerozuměl, ale to jsi mi připomněl. No, mám tady pro tebe drobnou prémii za toho čaroděje. No, ale abys to hned nerozfofroval, je to celých 15 korun.
Zaplatím nájem, koupím si nový auto, manželce kytku a co bys bude, to dám na spoření. Možná bych taky něco mohl věnovat na charitu. Protože jste časy změnili docela. V roce 2000 se za 15 korun dalo sehnat spousta věcí. Tady jsme ještě nebyli. Matěj, ten nám přece něco dluží. Matěj, víš, co s fotkama? Přišel jsem se poradit. Jak jsi asi už slyšel, dělám tu důležitou pátračku. Schořel nějaký hotel a teď mám ohledat místo činu. Víš, nějak si ale nevybavuju, co si s sebou mám vzít. Tak to ti teda moc neporadím, ale můžu ti dát všechno, co tu zrovna mám. Pytlík sádry. To je všecko? Jo, počkej, ještě je tu táto lupa po tvým předchůdci. Tak ti dík, snad už můžu vyrazit. Okej. Teďka jsme získali nějaké vybavení a můžeme se vrátit na místo činu. Ještě jsme tam určitě neskončili. Jsme ti na stopě. Přesně tak. Počkejte, ještě mě zajímá, jestli už utekl Copperfield. Už je pryč. Kdo by to byl čekal? Ale důležité je, že jsme zkásli tu odměnu od šéfa. 15 korun, jo. Co bychom bez toho dělali, že? Máme teda pytlík sádry a lupu. Tak můžeme něco prozkoumat lupou tady? Zase, že ne. Ale můžeme ji očistit. Ta lupa byla trochu zašpiněná, tak jsem ji vyčistil. No, to se nám ten vonavý kapesníček velmi hodil. A co očištěná lupa, dokážeme s ní už něco pokoumat? Protože asi ne. Tady nějaká sus stopa, hoši. Normální lidský stopy. A tady je... Kakachna? Kačer Donald? Na to bychom mohli použít lupu. Ne? To je divný. Co mi uniká? Já si myslím, že nám nezbyde, než se ještě jednou vrátit do domova hříchu. Musíme týpka ještě uplatit něčím. Achama? Ne. Jeho vlastní vodkou? Taky ne. Cigároš. Jo, výborně. Nabídnout cigaretu. Nedáte si cigaretu? O, děkuji. No, tak se teda ptejte, na co potřebujete. No. Ok, ještě ho musíme vyslechnout. No, dobře, tak jo, borci. Naposledy jsme tady, slibu. Naposledy. Řetízek. Znáte ten emblém? Ukažte. Lituji, ale mé oči ho potkávají poprvé. Proč to musel říct takhle, kámo? Prostě neviděl jsem ho. Ne, mé oči ho potkávají poprvé. Jsi básník, jsi uchyl. Zeptat se na psa čertíka. Co je čertík za rasu? Bílá. Je tedy čistá pouliční směs. Kámo. A hlídač to byl dobrý? Řekl jste byl? Myslel jsem, že by byl policejní hlídač dobrý. Ovšem, jenom nechápu, že vás nesnět. Jste takovej sladkej. No. Potřebujeme se s tím dostat ještě rychleji pryč, než jsem si myslel. Zeptat se na fotografie pachatelů. Povězte mi něco o té fotce. I tak tohleto prádý loko jsem si pořídil. Ne. Myslel jsem fotku požáru. O ano, tak ten vyšší pán je docela fešák, ale ty hadry, no foj, to už se snad ani neprodává, to musel nafasovat někde v ústavu. A ten druhý, jak by smet? O jakém ústavu je řeč? Ale no přece hybridárium, bývalej blázinec, člověk si tam mohl dobře zaodpočívat. Kde ten ústav najdu? No, tak to musíte nejdřív doprava, pak hezky do kopečka, na semaforech vemte levou, no a za parkem už to uvidíte. Zatím vám děkuju. Není zač? Poši, tohle musí být všechny potřebné důkazy. V každém případě o hybridárium povídal i Copperfield. Můžeme tam jet už? Jo, můžem. Ve vzduchu cítím komplikace. Jo. Já je možná i vidím, ale vidím tu naštvanou bábu. No, tak si taky říkám, že to možná bude komplikovaný. Ani ten ostatý drát tomu moc nepřidává dobrý vibe. Co si bude? Tak jo, tady asi proskoumáme. Pršelo, seno je vlhký. Pršelo? Tady asi nepršelo, seno je suchý. Co jenom kousek od sebe přes cestu? To je podezřelý. Zkusíme projít, jo, jen tak, ze srandy. Asi je po návštěvních hodinách.
A čeká, že nás seřve, tak dobře, tak nevadí. Promluvit s babkou. Dobrý poledne přeji, paní mámo. Paní mámo. Pustíte mě dovnitř? Cizím vstup zakázán. Snad umíš číst, mládenče. Ať jsem policajt. Já opravdu potřebuju dovnitř, mám totiž podezření. Mám tě to zapakovat? Koukej zmizet! Tyjo, hoši, teďka jsem si všiml jedné věci. Tady je X-ko a X-ko měl na triku i ten vejrostek, ten na začátku, že jsme ho potkali. Ten, co jsme ho potkali už dvakrát, ten, co čůral na tu zeď, tak nevím, jestli to něco neznamená náhodou. Takže v případě bábě můžu ukázat policejní odznak, ne? Legitimace. Tak paní, vy jste si asi nevšimla mý uniformy. Já na vás podobrým a vy tak zvostra. Prolídněte si ten odznak, já jsem tu totiž služebně. Uniformu máš fešnou, odznak taky ujde, ale bez povolení útvaru AG050 tě nikam nepustím a teď koukej mazat, nebo mě rozčilíš. Jakýho povolení? Jakýho útvaru? Hele, seš v zóně přísného utajení a já už začínám být rozčilená. Oh, ten ústav je tajný. Tak takhle to je, už nějací X-meni tam, to vypadá. Nemůžu tady něco udělat s tou lupou třeba? Jo, zapálit kupku. Tak to asi zapálíme tu suchou, že jo? Připadám si jako Robinson, snad to slunce vystrčí aspoň jeden paprsek. Stačí mít naleštěný nářadí a hned to nelíp. OK, pan Kráci. Hozi! Radši se budu schovat za tu druhou kupku. Velmi chytrý, kámo. O půl hodiny později, poté, co se babka přibelhala. Takhle, když jí nefunguje hasičák, to bude hasit asi hodně dlouho. To asi jo. Schoří celá vesnice, ale my můžeme dovnitř. Což je, my úžasní diváci, výborná chvíle na to, abychom to ukončili. Já vím, já vás napínám, ale nemůžeme mít ty epizody zas moc dlouhé. Aspoň se budete víte, co těšit. A já taky. Díky za sledování téhle série s Poldou Pankrácem, výborným budoucím detektivem. A uvidíme se. Čauko.